Takže ahoj všichni, já vás chci dneska přivítat u mýho novýho videa a dneska to bude challenge, not my hand challenge. První díl této challenge už vyšel u Martina na kanále, můžete vidět, jak dopad. No, žádná stranda vůbec. A trošku se bojím, že se mě teďko tady za to pomstí, takže nebudeme dál jako to nějak protahovat a jdem na to. Princip této challenge je v tom, že já si dám svoje ruce za záda a vlastně tady budu mít tyhle ty chňapky. Jako první budeme kreslit, je to stejný úkol, který jsem dostala tehdy já, takže vezmeme si tablet, protože nechceme plejtvat. Otevřem ho. A já jsem si ještě nevymyslela, co budem kreslit. Už je ti horko? V pohodě. Budeme kreslit... Co bychom mohli kreslit? Já myslím, že bychom mohli nakreslit sirinku. Takže začnu tím, že nakreslím hlavičku. Teď ji samozřejmě musím nakreslit ouška. Samozřejmě vypadá jak rohy, to je prostě sirinka. Sirinka je takový náš ďáblík, takže naprosto souhlasí. Musí mi nakreslit očička. A na tom jednou musí být prostě poznat, že je slepá, že jo? Samozřejmě to slepý botičko, i proč se to nakreslí mimo obličej, abychom věděli, že to... Takže, teďko musíme nakreslit čumáček. A pusinku. Jo, to jsou fousky. Ano, já jsem zapomněla na fousky, to je ono. Chci se podívat? Ne. Radši ne. Tohle to bych hodnotila tak půl sirinkou z 10. Ještě jsem si vymyslela druhý obrázek a je to moje video, takže si můžu samozřejmě dělat, co chci. A vymyslela jsem si, že nakreslím Ariel, protože prostě proč ne, že? Když začnu tím, že nakreslím hlavu, mohla si přitáhnout trochu ten tablet blíž k sobě, tak, aby se mi to kreslilo líp. A nakreslím hlavu. Já už jsem nakreslila i v obličej, i v očička, krásný. Teď musím nakreslit samozřejmě krk. Ramena. Ruce. Taky druhou ruku. Pěkně ty prstíčky, ano. A teď musím nakreslit samozřejmě trup těla, prsa, že jo? Pod prsenku tam musím dát, tohle tu mušličkovou. Krásný. A teď musím nakreslit ocas. Jo, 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 pěkně. A hezky ploutvičku. Ano. A ona je chudinka, jde hrozně sama, takže já bych jí tam nakreslila ještě šupinku. A Sebastiana. Takže první nakreslím šupinku. Ta rybička, kdybyste nevěděli. A rybička potřebuje očíčko a potřebuje taky pusinku. Ještě nakreslím Sebastiana. Jaká pavoukovitá brambora se by vzala. Jo, už tam vidím klepítka, tak je to krabovitá brambora. Jo. Samozřejmě nesmí chybět podpis. Jo. Nejlíp ho samozřejmě nakreslíme přímo do obrázku, aby se nestalo, že nám ho někdo ukradne.
A jsou vlasy. U Arielky. Jsi měl jaké jsou vlasy? No. No tak musím nějaké si vlasy. Červenou barvu potřebuji. No ne, to bude mít jenom bobrysy radši. Dobře. Takže nakreslíme vlasy, ještě Arielce. Tady někde asi byla? Jo, jo, přesně. Krásný, a ještě tu patku, ale musí znázornit, co má. Tohle bych jenom ale někde vydražila, jako. Krásný, ježiš. Zblízka se na to musím podívat, ano, jo. Tak vám to ještě ukážu. Krásný. Teď když vůbec neviděli do teďka, že jo, na té obrazovce. Já jsem moc spokojená, musím se napít. Dobrý, lásko. Tak opatrně, prosím tě. Asi tu skleničku potřebuji trošku pej, že jo? Děkuju, taky bych se ještě vysprkala, prosím. Takže se tady natáhnu pro kapesníček. Hodně kapesníčků. Nemůžeš mi dostat na ty dírky, když mám smrka. Ještě si potřu nos, protože mi tam zůstalo spousta nudlí. Děkuju, jo. Uklidíme kapesníky, protože už je nepotřebujeme. Dáme na stranu. Teďko nepotřebujeme, ještě bude potřebovat. Každopádně, u Martina, když jsme dělali tuhle challenge, tak jsem se tak strašně smál, až jsem si rozmazala líčení, takže to bude muset odmalovat a udělat znova. Takže si dám vlasy do culíku, kde mám gumičku. Tohle je ta nejvíc bolestivá gumička, jakou mám. I vlasy zepředu si tam dám. Jahou. Proč jsi tak zlé? Já jsem dělala na schvály, ale neubližovala jsem ti. Lásko, promiň. Au. Já nevěděl, že se to chytlo už do té gumičky totiž. To bylo omylem spíš. Takže si vezmu gumičku a udělám si culík i s vlasama, co máme předu. Ty tam potřebuju hlavně. Počkej, já se asi kleknu, protože já se tam neskroutím. Tady zabije přitom, ty vole. Budeme doufat, že nám to v procesu nespadne. Beru si olej a trošku si do něj hra. No to je moc. To by šlo. A rozetřu si tím make-up na voku. Beru si pořádně. Ježiš, pardon. Pořádně přes ty řasy. Jsem ráda, že jsem si tak hezky dala ty vlasy dozadu, protože mi tam teďko vůbec nepřekážej. A nebudu je mít mastný, když jsem si je dneska měla. Super, teď si vezmu odličovač, který tady mám připravený, a tamponek. A tím otřu veškerý olej z očí. Já bych si potřeba asi dát trošku ty vlasy z obličeje. Už teď už je to docela dobrý. Tak, za ucho. Dobrý. Ne, je to zpátky. To je jedno. Asi. Beru paletku. Vzala jsem si nějakou, kterou jako nebude vejgrší s ničím. Takže, otevřu si paletku. To si jako beru osobně tohleto. To si vem osobně. Jak vidíte, jsou to hodně teplosti. Teď si představ, že bych ti dala nějakou drahu, abych tě zabila. Takže vidíte, že to hodně takový teplý odstíny, to já tolik nemusím, takže proto jsem si ji vybrala, ne že by byla nějak špatná paletka, je to skvělá. Každopádně teď si vezmu blendící štětec.
Nevím, proč jsem ji zavřela, protože to ještě budu potřebovat. Takže to znovu otevřu a položím si ji takhle před sebe. Hezky, ano. A teď si vezmu ten blendící štětec, který se musím natáhnout. Tam vůbec žádný není, takže to zavrátím zpátky. Tady taky žádný není. A tam taky žádný není. Kam jsem ho jenom dala? Ten štětec je úplně nic vzal, protože tady jsou barevné štětce. Ano, to je ono. Tady máme všechny blendící štětce. Takže si vyberu nějaký hezký. Třeba ten, ano. A naberu na to nějakou světle hnědou barvu. Světle hnědou samozřejmě myslím třpitivou. Takže tu samozřejmě dám do záhybu oka, protože děláme kouřovky. Do vnějšího koutku, myslím samozřejmě. Protože děláme kouřovky, jak jsem říkala. Vezmu si zrcátko, abych na sebe líp viděla. Dělám takový emolíčení, takže to dám úplně všude, to prostě jako neřeším, že jo. Tak pěkně, to vypadá, že jsme brečeli. Protože my jsme vůbec jako nepřidělávali ten make-up, protože jsme brečeli. Abychom měli jiný, kouknu na druhý oko, dám vlasy za ucho. A zase to dám pěkně do koutku, ano. Krásně to rozblendím až dolů. Bomba. Jo, ty jsi říkala až dolů. Rozblendím až dolů, tak to... Já popisuju, co děláš, ne co máš dělat. Aha. Tak tady to vázne. Vezmu si nějakou tmavší barvu. Nejít matnou, perfektně. Vzala jsem si takovou hodně tmavou vínovou, matnou. Super, super. A teď to udělám ještě na druhé straně. Přidržím si vlasy, protože jsem si je úplně skvěle zagumičkovala. Ještě bych si vzala nějakou světlejší barvu, abychom jí dali vlastně na to celý pohyblivý víčko. Na to si nebudu brát štětec, to budu dělat prstem. Když si vezmu prsteníček, protože ten je na tohle úplně nejlepší. A vyberu si nějakou hezkou světlou barvu, třpitivou. To je krásná taková světla, ano. Skvělý. Možná bych si tam mohla nabrat trošičku víc, myslím, že jako když už, tak už. A hezky si to nandám vlastně na celý pohyblivý víčko. Trošku šťouchá do toho oka, to nevadí. Děláme si linku. To se nešroubuje. To se nešroubuje! Tak. Perfekt. A teď uděláme krásnou precizní linku s... Já se jmenuji potím tady vzadu, tyjo, už. Uděláme krásnou linku s ocáskem ve vnějším koutku. A tu linku samozřejmě povedu po celém tom víčku, jak venku bude ten ocásek. Ano, přesně tak jsem to myslela. A abyste mě pochopili, já prostě mám dneska takový jako feeling, že udělám takový jako mega umělecký make-up. Takovej ten prostě runway make-up, chápete mě, jo? Dneska to je prostě extra a hustý a jdeme se vrhovat tu druhou linku. Vidíte, jak mám krásně zagumičkovaný ty vlasy? A vrhneme se na tu druhou linku. A krásně udělám tu linku, ten ocásek na tom konci. Ano, tady mám oko. Takže udělám ještě jednu linku. Já si na kýho Indiana si hraju. Takže já doufám, že tenhle ten můj make-up se vám líbil, protože já myslím, že prostě nikdo netvoří takový content na českém YouTube jako já, takže se vám musí líbit, že jo. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa, do té doby se mějte, chcete, a adios. Tohle nedělám! Děkuju.